pohodě vlastně. Jo, skočíš ze střechy. Ze střechy samozřejmě, ze střechy třeba psí boudy, skočím. Takhle se jde z letadla? Z letadla? Ne. Máš tam další přesně? Nevím, neznám. Já nesnáším. To znamená, že nemáš rád pařadistu. To je snad. Takže jsem už majitel toho pozadu, kam oni skáču. To jsem spíš majitel celý pozadu. Letiště celého se zmají, ale víc ještě. No to ještě ve věcí, které jsou vedle letiště. Letiště, no, ještě. Lesů jako. Taky, no. A čo ještě se zmají? Jako to. Všechno, šéfuješ to. Spravuju to celý. Spravuješ to celý. Ano, no. Opraváceš. Opraváci se spravuješ. Opravác. On je s tím opravác, jo. Já to spíš jen tak šéfuju. Ale to je jako pro tentokrát, ne? Ty vole, to nejde. Soustředice. Já se soustředit nemůžu. Národ! Proč? Členové nejsou schopni během 3/4 hodiny uhodnout elementární figury světové zvědy. Zapálil nezávisle na tom, co se stalo. Já musím pravdu. Ty vrte, to si nechci dala pamět, a ten nejbajitel pro letiště a okolí, ty vrte. Vrte, protože já mám před dnešku a ten přímo se srdí z hůry. Jsi nějaký v... panovné. Já musím stát, než on se srdne. No já bych měl teda haky. Jo, Karel už zase pije. Co se tady po
Ordinace Růžový záchranář. Na ten tábor pojedou. Na ten tábor, vole. Proč by mi, ty máš děti? Já? Von. Ten má tolik děti. Tolik děti. Kolik máš děti? Já, nevolečku, jo. No, počkej, já jdu zapít, že oni to jsou takový žlutý závody, ale... Co vypočoval těch tajných agentů, to by si se nepadne dozvěděl.